Po celodenním pádlování a projížďce krásnými českými řekami je klidné táboření přímo u řeky velký problém. Například tady, u oblíbené divoké Orlice, se spí a táboří doslova, kde se dá. Je to lepší na černo, že jo, takhle. Postavíme si stán, kde se nám zachce a tak, no. To nám to neřekl, že to je zakázaný. To tady nikdo nebyl, nám jsi neřekl. Zatím je Orlice taková krásná řeka, která není tak zprofanovaná jako Lužnice, takže tady není tolik lidí. Přitom právě východní Čechy žehrají na to, že jsou na spodních příčkách statistik, co se týče cestovního ruchu. Velice tady vždycky bylo a vždycky ty gamneři to rozbijou. To je škoda tady něco dělat, protože ty lidi to vždycky, ty kucí mladí, nebo nevím, kdo to rozbije. Je to špatná věc, přitom by stačilo by málo, myslím si, že peníze by na to byly. Řešením by byla nová veřejná tábořiště. Jestli dokáží tvůrci státního rozpočtu při využití evropských dotací navázat na dobré tradice českého amatérského vodáctví, je ale otázkou. Ahoj. Pro televizi Barrandov, Bohumil Roub, východní Čechy.